Vím, že mnozí z vás, kteří mě nyní posloucháte, si myslí, že nic nezmůžou, že tento problém nedokážou vyřešit, že nejsou ničeho schopni, že jsou jen malí lidé v tomto obrovském světě. Ale podívejte se do očí své matky. Podívejte se do očí svých dětí. Co v nich uvidíte? Uvidíte v nich touhu žít. A na vašich činech záleží, zda budou žít nebo ne. Řeknete tu pravdu ostatním, nebo si budete myslet, že jste jen člověk, na kterém vůbec nezáleží? Já vám říkám, záleží. Závisí na tom životy miliard lidí, včetně životů těch, které nejvíc milujete. Plně si uvědomuji, že tím, že říkám pravdu, přitahuji na sebe nenávist, možná té nejnebezpečnější a nejvlivnější sekty naší doby, sekty Dworkina. Ale nemohu mlčet. Protože teď bráním nejen americké matky a děti, ale i samotnou Ameriku, které jsem zasvětil celý svůj život. Dnes bráním všechny děti. Děti Ukrajiny a Ruska, Izraele a Palestiny, Japonska a Číny. Všechny bez výjimky. Protože hrozba, které čelíme, se týká každého. Nezáleží na tom, jakou máš vlajku, jaký je tvůj jazyk, nebo jakého jsi vyznání. Utrpení dítěte hořícího v ohni je v jakékoliv zemi stejné. Nehledám slávu, uznání ani tituly. Nechci být oslavován jako hrdina. Prosím jen o jedno. Aby naše civilizace přežila. Aby děti neumíraly. Aby už žádný člověk na této zemi nikdy nezažil, jak zapáchá tělo dítěte hořícího zaživa. Aby už nikdo a nikdy neslyšel ty výkřiky, které mi dodnes zní v uších. To je můj jediný cíl. Chci, aby všechny děti tohoto světa zůstaly naživu. Aby vyrostly a mohly budovat svět bez lží a manipulace. Bohužel naše generace to nedokázala. Ale věřím, že oni to dokážou, pokud se dnes postaráme o to, aby zazněla pravda. Aby naše děti mohly zítra vybudovat lepší svět, musíme jim dnes zachránit životy. Jejich životy stojí za to, aby se za ně bojovalo.